Takže já si myslím, že to by mohli jsme skončit ty oficiality a začneme tedy s tím naším prvním zasedáním v plénu, které nám uvede pan docent Juliánek, který přinese příspěvek na téma sociologie na spojnici mezi teorií, empirii a praxí. Dobrý den, dámy a pánové, myslím, že proti nastavení budíku bude řešení vztahu mezi teorií, empirií a praxí s celkovou legrací. Považoval bych za vážný nápad postavit empiricky orientovaného sociologa na počátek takto široce zaměřené konference. Získala to ostatně kolegyně Kubátová, jsme před časem vedli velmi zajímavou debatu s otázkou, zdali se dá napsat referát na téma, zda může sociologie předbíhat realitu. Takže v tomto smyslu jsem se pokusil napsat referát o předbíhání, když jeho název volí spíše slovo spojnice, a to proto, že se mi zdá být neutrálnější, zejména pokud uvažujeme o takém strukturním vztahu mezi teorií, empirií a praxí. I když i tady by bylo možné mluvit o mlýnských kamenech nebo o nějakém skřipci, na kterém je sociologie natažená. Ostatně i ten obrázek toho mlýna vypovídá o něčem. V procesuálním pohledu už takhle postavená otázka vyvolává větší napětí, samozřejmě například o otázku, zdali sociologie má, může předvídat společně s panem profesorem možným, ale také třeba s Denisem Borem si myslím, že to je opravdu velmi obtížné, nebo nemožné. Jsou tady ovšem i další otázky, kde, kdy a jak vytvářet podklady pro praktické zásahy do reality, jak tedy realizovat sociologickou funkci. Otázka zní, co by v mém referátu mohlo reprezentovat realitu. Vyšel bych z oblasti, která vykazuje určitou praktickou naléhavost. Jde o rehabilitační efekty českého vězeňství z hlediska rizik recidivy propuštěných pachatelů, přičemž v pozadí stojí velmi praktická otázka naplněnosti, možná přeplněnosti českých věznic, která se potkává s těmi velmi primitivními představami české veřejnosti o tom, že je třeba vše velmi tvrdě a přísně trestat. Ukázkou, kterou zařazuji, chci deklarovat taky určitou bulvárnost mého vystoupení. Činím tak, protože si nejsem úplně jist svými retorickými schopnostmi. Struktura mého výkladu by měla začít toho klasického tématu, který se dotýká stavu teorie empirie, problém operacionalizace. Pak bych stručně připomenul některé kritické výroky, zejména reflexivní kriminologie o rizikové společnosti. Můžeme si připomenout kritiku té tzv. Aktuální justice. Rád bych se také chvilku zastavil u čistě metodologické kritiky všech těch systémů hodnocení rizik. Tím bych chtěl vytvořit předpoklady, abych mohl efektivně kritizovat sám sebe, protože ten praktický příklad, který chci dále uvést, reprezentuje kazuistika založená na datech z pilotní studie SARCO 1, což je právě příklad budování jednoho takového systému predikce rizik s vysoce praktickou ambicí. Měli bych se držet toho tématu předbíhání, pak je možné připomenout hezky formulovanou myšlenku Karla Marxe, který chtěl uvádět věci v tanec před zpěvováním jejich vlastní melodie. Význam teoretického východiska pro empirický výzkum je takřka všeobecně uznáván a nakonec i v případě příklonu nějakému alternativnímu paradigmatu by bylo možné požadovat v rámci nějakého subjektového přístupu alespoň nějaké předběžné, řekněme, hermeneutické předporozumění, které startuje každý výzkum. U toho klasického tématu operacionalizace jde samozřejmě o několik variant řešení.
můžeme připomenout tu klasickou, Husserlovskou intuitivní představu pojmu, anebo onu plnou teoretickou identifikaci, která charakterizuje počátek celého procesu, který je jinak notoricky znám a není třeba ho komentovat. Jenom snad poznámku, že sám Lazarsfeld byl potom v těch dalších svých krocích už méně problematický a osvědčoval velkou flexibilitu, proto bych jeho empirismus označil jako pragmatický a možná některých dokonce jako osvícený. Tahle linie uvažování stejně nakonec skončila v poměrně takovém tolerantním stanovisku v tom směru, že není možné zřejmě od sociologii očekávat možnost nějakých vyčerpávajících jednoduchých operacionálních definic, a že spíš je třeba směřovat k jakémusi mnohonásobnému operacionalismu, to je kolem Donalda Campbella, a možná k té dneska často zmiňované triangulaci, kdy je prostě potřeba nasvítit problém z různých hledisek, přičemž je těžké očekávat nějaké definitivní řešení. Pokud je vlastní způsoby operacionalizace, připomenu svoji dávnou už myšlenku o tom, že vlastně existují dvě takové varianty. Nečiním to, protože bych se chtěl přednášet do metodologie, ale protože v tom případě, o kterém bude dále řeč, se budeme možná překvapivě seznamovat spíš tou jednodušší variantou operacionalizace s tím taxativním přístupem, který vychází z jednoduché představy, že prostě pokryju pojem sadou dílčích příznaků, udělám to vlastně počtem, čím se mi možná podaří skutečně ten objekt zničit nebo rozbít. Na první pohled výhodnější variantou toho přístupu je přístup systémový, který od počátku se snaží teoreticky identifikovat ten problém jako nějakou strukturu, jako složitou soustavu, třeba několika novin. Problém toho taxativního přístupu vidím v tom, že nejsou známy váhy jednotlivých indikátorů, že na počátku těžko víme něco o jejich vzájemných vztazích, zastupitelnosti a může nám to všechno stěžovat také vytvářením rozumných hypotéz. Na druhé straně současná metodologie nabízí řešení mnoha otázek, třeba tím, že jsou už k dispozici početné techniky umožňující různou rekonstrukci toho prostoru znaků, vytváření třeba nových proměnných, takže to není tak úplně ztracená varta, jak by se mohlo stát. Abych v tom teoretickém úvodu také zmínil něco z té oblasti teorie, já bych jenom připomenul, protože to nebude nic nového, některé typické teze, které můžou být chápány jako obhajoba metodologického pluralismu, ale také zejména jako kritika moderní racionality managementu rizik. V tomhle směru bychom mohli připomenout třeba i Zygmunta Baumana jako určitého výrazvěstra koncept předbíhání, pokud teda položíme důraz na tu jeho představu, že jako intelektuálové už přestáváme být těmi legislativci, tím vzdojem pravidel řádu, ale vlastně už v vozovkách jenom interpretace. Zajímavé je, že Bauman se vyjádřil k problematice bezpečnostních rizik v tom období tekuté moderny. Velmi se mi líbí jeho metafora Prowler Stalker, která ukazuje zranitelnost individua v tom dnešním světě, protože Prowler je ten, kdo vlastně je načíhané, a z toho je ten, kdo pronásleduje, a tyto dva principy jakoby charakterizují tu nejistou situaci moderního člověka, který jakoby sedí načíhané, ale neví, jestli zároveň není stále pozorován. A to jeho číhání na posedlu je takové hodně nejisté, protože nemůže nakonec vědět, co nebo to vyleze z křoví, kdo je to divočák, babka s klestím, německý pár. Samozřejmě tím Bauman artikuluje ten obecný pocit nejistoty a vysvětluje tím také vznik oněch punitivních postojů veřejnosti, přičemž samozřejmě jako paradoxní se může jevit i potom celá ta snaha řešit tyhle záležitosti formou pověst násilí, což je samo o sobě vlastně smyslné směrování. Pokud bychom chtěli uvádět argumenty, které by problematizovaly pozici Derridaho, bychom mohli zmínit Foucaulta, jeho postup od toho panoptikonu ve smyslu vnějšího dozoru až k oné sofistikované sebedisciplinaci.
V každém případě věda v tomto směru taky nedopadá příliš dobře, je to velmi věryhodný nástroj. Riziková reflexivní kriminologie, když bych se rád dostal, samozřejmě čerpá hodně z Ulricha Becka, jeho úvah o rizikové společnosti, protože skutečně společnost těmto riziku čelí, neumí je dobře vykalkulovat a paradoxně spoléhá právě na vědu, experty a abstraktní systémy. Beck správně požaduje, po mém soudu, rozvoj reflexivity ve smyslu kritického zkoumání, především nezamýšlených důsledků. Je to vlastně návod určitě výzva k určité sebereflexi vědy. V tomhle smyslu bych Becka viděl spíš jako autora, který nerezignuje jednoznačně na tu možnost předbíhání, ale spíše to jakési předjímání, což podle mého soudu není úplně. Poměrně brzy, zhruba asi 10 let po Beckovi, se objevují úvahy na téma reflexivita i v kriminologii. Objevují se knize spíš sborníku, editovaného Davidem Darkenem, kde se objevuje už taková ta typická kritika té moderní společnosti, která je založena na té kontrole, managementu rizik, spoléhání na ty abstraktní systémy. Ty dílčí aspekty kritiky jsou velmi rozmanité. Někteří tvrdí, že už taky ta samotná kriminologie se nezabývá tolik tím zločincem, jako tím trestem, tím potřebou trestání. Jiní zdůrazňují právě tu expanzi, intenzifikaci všech těch systémů kontroly, jejich profesionalizaci a také privatizaci, což vede k takovému manažerskému pojetí vyhodnocování rizik a rozvoj všech těch kontrolních mechanismů, které už nám poměrně masivně znepříjemňují život. Mnozí autoři v této souvislosti volají po jakési nové formě redefinice hodnot a norem, po vytváření jakýchsi nových kulturních narací, které by nějak nově osvítily tu problematiku zločinu. A poukazují přitom na tom, že právě ty převažující morální paniky a na nich postavené politické tlaky, strategie mohou vést oslabení ideálu rehabilitace, naopak posílení těch principů reference a exkluze. V téhle souvislosti je dobré zmínit také otázku té aktuální spravedlnosti. Už se zabývali Simon a Feely, která buduje solidaritu na podkladě strachu, na podkladě exkluze, na podkladě negativní logiky, hledání společného nepřítele, pojistitelnosti rizika, identifikace a klasifikace skupin, přičemž se právě vytrácí o morální rozměr. Zajímavé je, že ale tyhle systémy predikce rizik můžeme kritizovat i z metodologických pozic. Hezky se k tomu vyjádřil profesor Cook letos na Kypru, na konferenci. To zdůvodňuje jednoduše. Jsou tady byrokratické důvody. Máme nástroj, který umožňuje predikovat rizika, je to věda, pomůže nám to při rozhodování a je to relativně neutrální. A lze najít leckteré argumenty, jak určitý systém predikce rizik funguje, když se podívám na to nevypadá špatně, že ve skupině s nízkým rizikem podíl recidivu 7%, ve skupině s velmi vysokým rizikem podíl recidivu 59%. Cook v článku, který týká spíš teda moderní psychiatrie, ale to nám nemusí to dokladit, podává přitom ale velmi důkladnou metodologickou kritiku těchto systémů. Důležité je upozornit na to, že jde o pravděpodobnostní rozhodování, kdy každý závěr platí v určitém intervalu spolehlivosti. A co ukazuje v tom článku naprosto perfektně je, že pokud začneme uvažovat o individuální predikci rizika, tak ty intervaly spolehlivosti se neuvěřitelně natahují. Prostě těžko si představit ty důsledky, co to provede, když jakoby ta skupinová data, která my jako sociologové zjišťujeme, promítneme do rozhodování o jedinci. A to mluvím o takových otázkách, jako je exponenciální síla těch modelů, jak definovat své vaze, jak tam fungují ty synergické efekty, do jaké míry je to závislé na vnějších prostředích, do jaké míry jsou sami ty modely predikce zjednodušující a zda stačí, že ten model má nějaké dobré hodnocení kvality. No a teď už k tomu systému. Takže jenom velmi stručná rekapitulace.
Jde o nástroj, který vytvářela vězeňská služba ve snaze zlepšit to rehabilitační působení, případně do budoucna vytvořit podklady pro rozhodování soudů a popravdě řečeno třeba i umožnit propuštění vězení těch, u nichž dochází k nápravě a hrozí recidiva. Byla to malá pilotní studie, 500 osob a po asi roce a půl bylo možné přistoupit k vyhodnocení té predikce části souboru. Ten model SARPu je velmi komplikovaný, jenom připomenu, že z dalšího výkladu, že kromě základních charakteristik pachatele se tam zkoumaly statické faktory, dynamické faktory, samozřejmě charakteristiky trestného činu, pak taky charakteristiky oběti, ale ty z výpočtu dál vypadly. A celý ten výpočet rizika, na kterém to stálo, byl ještě obohacen o určitou možnost korekce hodnotitele, který do toho mohl taky vstoupit nějakou svou zkušeností. Organizace té pilotní studie umožňuje potom sledovat ty, co byly propuštěni a z nich ty, které selhaly. A teď jenom pár takových těch krvavých historek po té metodologické stránce. U statických rizik byl velký problém, jak najít ten vzorec. Tu historku jenom tak prolítnu, abyste viděli, jak se to měnilo. V prvním vzorci hrála velkou roli podíl porušení předchozích opatření. V druhém vzorci se to potom tedy všechno seřadilo jenom do čitatele, ale v třetím vzorci nakonec výsledek překvapivý, jednoduchý kumulativní index všech možných rizik. Výsledek byl ale velmi potěšitelný, protože to dávalo hezkou normální distribuci a vlastně pro kategorizaci toho rizika to bylo docela uspokojivé. Stejně tak se postupovalo v oblasti studia těch dynamických rizik, tam se provedla faktorová analýza, docela dobrý výsledky, krompachová uspokojivé. A když se ty jednotlivé dílčí škály, kterých bylo 6, převážely ještě stavy trestní činnosti, tak to dávalo docela hezké distribuce. Asi takovéhle, je tady kategorizace, která potvrdila i to, že v probační a mediační službě jsou samozřejmě už osoby s menší mírou rizika než v věznicích. Začne být opravdu dynamické. A prokázala se samozřejmě korelace mezi dynamickým a statickým rizikem, vytvořil se celkový nějaký ukazatel toho rizika, taky hezká distribuce, stačí kategorizovat. A pak už jenom čekat, co to bude dělat v praxi. Samozřejmě ty trajektorie toho souboru byly velmi rozmanité, někteří lidé zůstali vyvězeni, možná tam celý ještě teďka, někteří ale byli podmínečně propuštěni, někteří dostali dohled, někteří byli propuštěni prostě, protože už si trest odpíkali. Pak nastaly takové ty klasické hrátky, jako regrese, odhalování vah jednotlivých faktorů. Samozřejmě při vědomí toho, že těch 18 měsíců je velmi krátká doba, že někteří byli venku tak krátko, že vlastně nestačili sela. Ale i tak, za těchto podmínek, ten celkový výsledek je špatný, z tohle to není moc zbytně poznat, ale je už tady ta tendence, že u těch, kde je vyšší riziko, se pojaví víc těch černých meček, to jsou ti, co selhali. Kolik je podaná, která to všechno vlastně držela metodologicky, tak to ještě vypsal krásnou takovou tabulku, kde je vidět, že u těch, co jsou osvědčení, přece jenom velký podíl v té skupině s malým rizikem, když to u těch, co selhali, je poměrně malý podíl v té skupině s rizikem. Samozřejmě jsou to jenom tendence, uvidíme, jak to bude po 2 letech. Zjistilo se mnoho docela rozumných věcí, že samozřejmě ty, co byli podmínečně propuštění, mají menší riziko, že ti, co dokonce dostali dohled, vykazovali původní větší riziko, aniž to soudci věděli. Takže mimochodem tenhle výzkum ukazuje, že ta praxe soudní není tak úplně špatná, jak by se třeba mohlo zdát, i když samozřejmě ta otázka, jestli ti soudci nerozhodují tak trošku voluntaristicky o tom, koho pustí a koho nepustí, tady stojí pořád. Nakonec výzkum ukázal i některé protektivní faktory, takže rezime celkem jednoduché, nástroj se celkem osvědčil a v dalším kole rozvíjen, jsou tam upraveny některé škály, bylo možno přistoupit i k redukci a těšíme se na to, co přinesou případně i další vlny toho valorizačního postupu. A teďka tedy stručné rezime, takže snažil jsem se ukázat, že i poměrně jednoduchá taxativní operacionalizace může obstát, že i ta predikce založená na skupinových datech může vykazovat určitou míru validity. Prostě existuje tady to riziko aktualistického přístupu
ale proti tomu stojí ta otázka právě voluntarismu soudců, přeplněnosti věznic. A konec konců ta otázka šance ne někoho označit za pachatele, a pak spíš pustit do normálního života. Myslím si, že tedy, když ta spojnice mezi teorií a empirií bývá vratká, že se občas musíme namáčet, uliskovat, že prostě se ta látka zvrhne. Myslím, že se musíme snažit o to někdy trošku předbíhat, ale přitom se pohlížet, jak nabádá Beck. Vzpomínám si na kratičkou povídku, když jsem si hudníka, kde šlo právě o to, že v momentě, kdy se vůdce otočí, ohlédne, přestává být vůdce. Ale my nejsme asi žádnými pionýry ani nějakými moderními lídry, takže tohle nás trápit nemusí. Myslím si, že požadavek sebereflexe by neměl legitimizovat nějaký alibismus, i když souhlasím s Kellerem, že nemáme tvořit falešná očekávání. Prostě to moje expoze se snažilo sledovat proto, abychom nechodili střížkem po funuse, protože bychom se mohli dostat do česty vykopané jámy. Ale protože jsem si na začátku připustil svou tendenci k bulvarizaci, vím, že tahle metafora nemusí připadat každému úplně vkusná. Takže proto, abych prokázal tu sebereflexivitu, tak připustím, že to je paradoxní reakce na ztrátu, kterou taky neumím úplně vydýchat. A jenom doufám, že to není počínající schizofrenie. Děkuji za pozornost. Děkuji panu docentu Briánkovi za skvělý příspěvek. A nyní máte slovo vy, je vystupy vaše dotazy. Nikdo se nehlásí, nikdo není překvapen, jako třeba já, kde se najednou tady znovu vzal předvídání, o kterém jsem soudila, že už jsme ho zakopali spolu s Comtem a že snad se nám vrací přejmenované jako predikce zpátky do boje. Prosím. Jestli mohu mít jako čistě praktický dotaz. I jestli si myslíte, že ta pilotní studie má nějakou šanci, aby se v tom právním rámci opravdu začala používat třeba jenom jako jedno z mnoha podpůrných jakoby podkladů pro ty soudce, nebo jestli oni se k tomu budou bránit? Těžko odhadovat, ale pragmaticky za to je dobrá zpráva, že ta studie v této první podobě ukazuje docela dobrou kvalitu té praxe, protože jinak samozřejmě při přípravě toho nástroje byly velké obavy. Popravdě řečeno, on ten nástroj byl přijímán s krajní skepsí třeba v Institutu pro kriminologii. Je opravdu vidět, že už jsme v takové situaci, že už se to všichni trošku bojí, že je tady velký riziko všech možných i úplně převrácených efektů. Takže uvidíme. Ale pokud by se to podařilo dělat ve větší míře, tak i ta šance by tu byla. Je pravda, že ti Britové, kteří to jako podporovali v rámci nějakého evropského projektu, vznikly metodiky. Ty ku podivu byli méně optimističtí a řekli, že stačí, když ten systém přispěje ke zkvalitnění práce přímo s těmi vězni. Ti hodnotitelé, což jsou výchovní pracovníci, si uvědomí, co všechno kolem toho jedince se nakupilo a že to může pomoci především vlastně té rehabilitaci. Takže ta ambice dát soudci nějaký návod, jako tady opravdu řečeno není, nebo to se dá. Další dotazy? Já teda položím tu otázku já sama, i když nejsem žádný odborník, jako já jsem žádný výzkum skutečně empiricky velký, nikdy jsem se toho neúčastnila. A když jsem viděla ten model, víš, tak jako tak teoreticky bych řekla, že nemůže fungovat vůbec. Že to se mi zdálo, že tam je tolik faktorů a tolik vlastně ještě dynamické a statické a tak, že to nemůže fungovat. Jak to, že ten model funguje? No, aspoň teda částečně, já říkal, že se osvědčí. No ono je to tím, že samozřejmě ty vazby jsou celkem jasné, že ty komponenty toho modelu jsou logicky. Když tam přičítám počet porušení trestných činů a ještě tam přihodím nějaký bonus, že to byl závažný trestný čin, že to byl třeba sexuálně motivovaný, tak ono vlastně ta kumulace rizik není tak problematická. Takže není zase až tak velké překvapení, že potom i kvalita těch jednotlivých škál je docela dobrá. A ku podivu se to prokázalo i u těch dynamických rizik, že to je pestřejší.
protože tam opravdu někdo má bydlení, někdo nemá bydlení, někdo žije rizikovým životním stylem, někdo má rodinu, jiný nemá, kdo tam někdo má finanční problém nebo zaměstnání. Tam ten obraz je pestřejší, ale zřejmě i tady dochází k takové typické kumulaci. Pravděpodobně taky u těch pachatelů, kteří se dostávají do té situace, jde o takové ty. Já mám takovou šílenou historku, ale nechci tím zdržovat, ale my jsme tam měli kvalitativní část, kde jsme zkoumali ty kazuistiky. To jsem měl za úkol, po 67 případech už jsem úplně umdlel, že už to dál dělat nemůžu. To by pořád stejný historku, jsem to opil, buď šel něco okrát, opil, nebo potřeba peníze na FED, anebo se opil a šel nejlépe rozmádit ruku příteli své bývalé, že jo, a sami takovýhle akce, jo, takže to člověk viděl, to bude nešťastné, říká, tak tohle všechno, ale plní ty kriminály, že samozřejmě byly se tam i vážný trestní činy, ale ta většina je taková celkem taková kriminalita, kterou bychom označili jako bagatelní, když samozřejmě takže u té většiny pachatelů je tam takový typický souběh a to posiluje konzistenci. Takže z metodologického hlediska je to senzační, že? Je to dobrý. Jsou ty historky všechny stejné, že? Jo. Tam těch případů, které vlastně vypadávají, no to je možná odpověď, proč funguje ten model, že? Jistě, to jsou tendence, že jo, tam výjdou, ale já teďka také z hlavy neřeknu, jaká byla kvalita toho modelu, ale bylo to taky, to je přesně ale to, co ještě je v pozadí, co zase metodologové tuší víc, jo, tam vyjde, dobře, ten model vyčerpá 30% variance, že jo, ale co to zbývá? To je ten problém. A tady máme právo opravdu si klást otázku, má to smysl nebo nemá. Já nevím, to je ta dynamika. Tak prosím, nějaká další otázka? Tak vidím, tady se hlásí pan. No, já jenom, že teda, když je to 560 lidí nebo kolik, no tak logika je taková, jak se ten model uvěřil pokračovat v tom, jako vytvořit z toho skutečně teorii. Jo? Je to teorie, nebo je to jenom model, nebo co to je? V podstatě samozřejmě ta konstrukce toho modelu má jakýsi teoretický základ, ale není to žádná teorie, statický rizika, dynamický rizika, to celkem je tak jako samo sebou, jo? Ale je spíš otázka, v jakých případech budou třeba důležitější ty statický a v jakých případech budou ty dynamický, nebo který z to riziko z těch oblastí je ten prediktor. Ale zase to je ten problém těch skupinových dat, když nám bude o tom dělat co nejlepší predikci, tak nakonec potřebujeme, a to je ta neúprostná logika té praxe, ten jeden indikátor, který nám řekne, ten člověk je rizikový nebo ne. Což samozřejmě taky není úplně ideální, kdybychom sledoval ten profil každého, a zase na druhé straně ten dotazník je tak bohatý, jo, že aby si někdo poradil s tím profilem, tak ani ten soudce nebo kdokoliv, kdo by to chtěl posuzovat, nemůže úplně zvládnout. Je to složitý. Tak jde o to, jestli se podaří to zjednodušit do té míry, aby se dalo uvažovat o tom jednom maximálně dvou ukazatelů. Tak zhlásila paní docentka Ivanová. Já se možná zeptám Jirku úplně chvilky, ale záleží na tom, když ty jsi říkal, že to dělají i v Anglii, že se to dělají i v Čechách a není rozdíl mezi tím, že oni mají třeba to precedentní právo a my to římské úplně teda jiný způsob rozhodování toho soudu. No, to já nejsem schopen říct, ale jestli i tak, jako, že jo, ten soudce musí i u nás rozhodovat, že jo, nejenom o tom trestu, kde bere v úvahu ten momentní skutek, ale právě v případě, že se rozhoduje o podmínečném propuštění, je už to takový volnější, že jo, on může rozhodnout, nemusí, může to ještě odložit, ten odsouzení zase po určitý době může požádat, jo, takže ta situace se mi zdá být přece jen trošku podobná. Nakonec oni v té Anglii to nepoužili přímo jako, aby soudce měl nějaký návod, co s tím pachatelem. I tam to je primárně vedený tou snahou podpořit tu rehabilitační funkci toho trestu. To znamená, aby si člověkem někdo něco dělal a spíš sledoval, jak se třeba v průběhu výkonu trestu to riziko mění. Jo? Nebo tady se objevují nějaký faktory, které třeba na začátku nebyly, ale který jako to zhoršují tu situaci. Klasický příklad, jo, ten člověk původně měl rodinu, ale teďka sedí 3 roky a manželka opustila. To je případ, že ta resocializace bude mnohem komplikovanější pravděpodobně. Tak, pan doktor Kalbás, je to poslední otázka. Já bych si jenom dovolil velmi krátký provokativní komentář. Já bych tu predikci nepoužíval. Generálně.
Já si myslím, že je spíš otázka, co chceme predikovat. Mně zatím predikce vychází, já jsem si zkusil predikovat, že po každém referátu se bude tleskat tady na té konferenci, tak uvidíte na konci, jestli to tak dopadlo nebo ne. A jsou pak samozřejmě na druhou stranu jako otázky oblasti, jako kde to asi je mnohem problematičtější, tak já spíš bych to uvažování změnil, jako jestli se daný problém jako predikovat dá či ne, a do jaké míry je to jako riskantní. A jako jestli to jde obecně, tak vidíme, že rozhodně chování účastníků na sociologické konferenci má nějaká predikovatelná pravidla. To je všechno. Takže já ještě chci vyzdvihnout, že se pěkně sladil barevně s tou svojí prezentací.